Prohra 0-3, co to dneska způsobilo? Individuální chybky? No tak vlastně už v prvním poločase nás Jihlava docela zatlačila ke konci poločasu. Potom tři rychlý góly, to už se potom blbě otáčí. No. Bylo to vlastně ze třech útoků tři rychlý góly a vlastně bylo po zápase. No. Potom už jen závěrečný tlak, to už jenom taková, jako, to už je taková křeč. No. Jihlava už ze zádu hrála v klidu. To už se těžko otáčí. Tam byl takový jeden z klíčovějších momentů, vlastně se zranil Tomáš Marek, vypadalo to jako velká ztráta pro Jihlavu. Přišel Adam Janoš a de facto byl mužem utkání, pak vymyslel, dal gól, další dva vymyslel. Vnímali jste ho na hřišti? Tak samozřejmě jsme vnímali, že Jihlava střídá, ale tak jako myslím si, že všechny týmy v Dombrnu Slize mají tak vyrovnaný kádr, že když odejde jeden, tak ten druhý ho dokáže nahradit a dneska se to zvlášť potvrdilo. A já neho znám z reprezentace a vím, že tyhle střely za vápno má výborný, no, tak dneska to může ukázat proti nám. Sráží vás to hodně, vlastně z posledních dvou utkání jste tři poločasy měli blbý. Je to pravda, tak začali jsme výborně s Teplicema 3-1. Mysleli jsme si, že to bude asi samo, no, a teď nás to dvakrát vytrestalo. Byly to vlastně hodně podobné zápasy, soupeři nás čekali na vlastní polovině a hraje se nám hůř, no, když to dali soupeř zavře. Asi nám víc vyhovuje otevřenější fotbal, jako to třeba bylo s Teplicem.